Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě všichni víte, je Studia Beta Svobodného rádia. Je pan děkan, docent Miroslav Ševčík. Dobrý večer, pane Ševčíku, a vítejte u nás opět po nějakém čase přímo ve studiu. Krásný adventní večer všem posluchačům. Ano, my tady diváky máme zatím. Ano. Jste ekonom, takže se budeme bavit o penězích. Pane děkane, no a ekonomie není jenom, a ekonomika není jenom o penězích, vím, ale co si budeme povídat? Jak Milton Friedman říká, za vším hledej peníze. Ano. Jinak nosí to Nobelovy ceny za ekonomii. Ano. Takže určitě se slyšel nebo zaregistroval vyjádření mluvčího japonské významné banky Nomura, která vydala prohlášení, že se obávají ti experti z Nomury, že Česko, Slovensko a Polsko čeká, oni to nazvali, finanční katastrofa. Co si o tím máme představovat? Máme si představovat o tom, že se bude něco dít s penězi, máme očekávat run na banky. Pane docente, jak si to máme vysvětlovat? A to jsem četl na oficiálním českém mainstreamu tohleto. No jo, to je právě to, že to čtete na mainstreamu, protože to je samozřejmě účelové prohlášení investiční skupiny, tak aby lidi začali bláznit a aby opravdu něčemu takovému potom došlo, aby všechna ta aktiva, která tady máme, ještě aby ještě více potom byly dostupnější pro ty zahraniční investory. Já bych Nomuře moc nepřikládal v tomto význam. Samozřejmě oni mají svoje zájmy, oni by chtěli, aby oslabila česká koruna, oni by chtěli, aby pak levněji mohli nakupovat ta aktiva. Mm-hmm. A obdobně je to i s Polskem a Maďarskem. Ale je stejně zajímavé, že oni to řeknou o všech třech zemích stejně. Jo, to je víceméně, to vidím spíš jako politickou proklamaci, protože je tady tlak z různých stran, aby i tyto země přijaly politický projekt zavedení eura, a lidé by si pak mysleli zcela mylně a naivně, že to, kdyby se zavedlo euro, takže nás nějakým způsobem ochrání. Ale to je naopak. Není, no samozřejmě, že to je naopak. To jenom Pekarová si může myslet, že je to pro nás výhodné. Takže prosím, jasně, občas tyto finanční instituce něco takového plácnou, ale já bych nechtěl, aby vznikala tady panika. Už jsem se setkal s názorem, že to je jak za Tundy Zápotockého, že by mohla přijít měnová reforma. Není k tomu zatím jakýkoliv důvod. Samozřejmě, čím dříve by tato vláda odešla, tím lépe, protože tím lépe si myslím, že bude kterákoliv jiná vláda hospodařit, ale není zatím žádný důvod k tomu, aby toto Nomura pronášela. Mimo jiné, i z toho důvodu, a tady musím posluchače upozornit, že to je opravdu potřeba sledovat v čase a obnovovat si ty informace, protože český finanční systém přes všechny problémy je jeden z nejlepších, ne-li vlastně není-li vůbec v nejlepší kondici ze všech bankovních a finančních systémů zemí Evropské unie. Kam se na nás hrabou například banky v Itálii, banky ve Španělsku, banky v Řecku, na Kypru, na Maltě, ale i v Německu. Možná jste zaznamenali, že právě v předvánoční čas loňského roku měli problémy i některé německé banky. Ano, to jsme zaznamenali. A asi zaznamenává s tím, jak se dělají nesmyslné politické kroky v souvislosti s energetickou krizí a v souvislosti s válkou na Ukrajině, že se prohlubují problémy právě i v tom Německu v souvislosti s financováním některých programů a některých firem. Pane docente, tak ono taky v loni jsem se dočetl, že měla velké problémy Erste Bank a že nebýt naší český spořitelný, která je její dcerou, takže by ta Erste Bank měla velké problémy. Jak je možné, že tyto matky mají problémy a dcery u nás v České republice, já nevím o tom, kromě snad FIO banky, že bychom měli českou banku ještě,
tak tady ty problémy nejsou. Jak je to, čím to je způsobené, nebo jak je to možné? Je to způsobeno tím, že my tím traumatem bankovním jsme prošli před více jak 20 lety. Je to způsobeno tím, že jsou tady nastavená určitá pravidla. Dá se říct zatím, ale to vždycky je potřeba hodnotit v tom čase, že i bankovní dohled plní svou funkci a zaplať pánbu, zatím k nám nedoputovala ta různá toxická aktiva, například ani nedoputovala v nějaké větší míře v souvislosti s finanční krizí let 2007-2009. Takže to je důležité vidět. A také, co je důležité vidět, naše banky jako celek mají přebytek likvidity. To znamená, že mají volné peněžní prostředky, které si pak ukládají u centrální banky. A vzhledem k tomu, že centrální banka stanovila poměrně vysoké úrokové sazby, tak jim za to platí úroky. Vydělávají. A tyto banky vydělávají v podstatě na tom, že téměř bezrizikově si ukládají u centrální banky. Tak i to přispívá k tomu, že je poměrně ten bankovní sektor zdravý. Bohužel ovšem to, co ty banky na nás, Češích, vydělají, tak odvádějí těm svým nemocným maminkám, trošku přiblblým a to je na tomto smutné. Ale zatím, a to znovu říkám, prosím posluchači, berte to, že to platí teď a třeba další dva měsíce, ale může se stát cokoliv dalšího, že zatlačí ty matky, obejdou naši centrální banku a budou chtít třeba finanční prostředky po těch dcerkách, aby jim zaplatila, nebo jim objednají předražené služby, které budou muset ty dcerušky si koupit ty blbé šatičky, které jsou tak předražené, že jsme schopni si je koupit tady hezčí a levněji. Tak bankovní sektor máme, já to slyším rád, jako pořádku, ale přesto mě zaráží jedna věc. Já jsem četl nedávno nějaké srovnání cen bankovních služeb v různých zemích a teďka bez ohledu na to, komu ty banky patří. Česká republika patří stejně jako mobilní operátoři, tak i banky v poplatcích obyvatel za bankovní služby k nejdražším v Evropě. No to patří, Proč to ty banky tedy tak, aby vydělávali těm matkám, nebo proč takhle drancujou české obyvatelstvo, když zase na druhou stranu my máme, asi jsem se tam dočetl, téměř o 40% průměrné menší příjmy, než mají třeba v západní Evropě. Tak je to potřeba srovnat jak kde. V té paritě kupní síly jsme například už lepší než je Španělsko. Jsme lepší než je Řecko, jsme lepší než je Portugalsko, jsme skoro na úrovni Itálie, zhoršuje se situace třeba ve Francii, ale ano, máte pravdu, pořád nedosahujeme 100% té Evropské unie, zemí Evropské unie, ale z těch nových zemí jsme na tom nejlépe. Které nových úvozovkách, které přistoupily jako poslední, respektive to velké přistoupení do Evropské unie v roce 2004. Takže to je potřeba mít na paměti, ale co je potřeba vědět, no samozřejmě to, co na to se ptáte mě, vy jste se musel ptát šéfu těch bank, a nejlépe ani ne těch našich, ale těch maminek. Jo? Takže, jak se na to díváte? No tak dívám se na to, že když ty služby se mi nebudou líbit, no tak bych přešel právě třeba k FIOBance. FIOBanka nepobírá za vedení těch standardních bankovních účtů, prakticky žádné poplatky, chová se velmi vstřícně, má dobré i elektronické bankovnictví, myslím si, že to má dobře zabezpečené, no tak záleží na klientech. Jo. Já mám diverzifikované bankovnictví a musím říct, že ze všech těch bank, kde mám ať už firemní účty nebo tohle, tak ta FIOBanka je taková nejpříjemnější. No my jsme taky u ní jako Svobodný rádio. Jo, no vidíte. Nicméně další věc, která by mě zajímala. Já jsem u České spořitelny, už jsem tam strašně moc, asi 40 let. Víte, že já taky?
No. Od roku, možná od roku 79. Jo. No, já chtěl jít, protože my jsme museli, když se nám narodila mladší dcera... Novou manželskou půjčku. Ne, já jsem na ní ještě, když jsem se bral já, tak ještě nebyl, já jsem ženil v 67. Jo, jo, jo. Ale když jsme dávali starší dceru do školky, no, tak se museli poplatky platit přes účet, no, už tehdy. No a jediná banka tady byla Česká spořitelna, tak po té době tam jsem. Státní spořitelna. Státní spořitelna. Československá státní spořitelna, přesně. A. Tak já jsem se chtěl ještě zeptat na jednu věc, co se týče toho. Mají se lidi dělat nějaké hotovostní rezervy doma? To znamená, aby měli aspoň tak, kdyby se někdy něco stalo, protože nikdo nevíme, co se stane zítra, tak aby měli aspoň na měsíc nějaké finanční rezervy v hotovosti? Já si myslím, že to je velmi individuální, že každý se musí rozhodnout sám podle toho, jaký má sklon k riziku, a já dokonce si myslím, že velká část, naprostá většina část domácností žádné ani finanční rezervy v této době a hlavně v příštím roce mít nebude. Jo, takže to je samozřejmě složité. Ano, když ty úrokové sazby teď konečně se pohnuly a ty banky si uvědomily, že je lepší to dát těm svým klientům, než aby to zaplatili na zvláštních daních, tak když někde se už u těch termínovaných vkladů nebo overnightů, co jsou přes noc, při určité výši dostáváme k 5, někde dokonce i k 6%, tak je lepší si ty peníze nechat zhodnotit aspoň takhle a trošku zmírnit ty příšerné dopady inflace. Další, pane děkane, otázka, která by mě taky velmi osobně zajímala. Teďka se stává, že se banky obracejí na klienty, a to banky podle nějakého zákona, které se vyptávají na věci podle mě v rozporu s přijatým evropským zákonem GDPR. Protože na ochranu osobnosti. Oni chtějí vědět, jestli je člověk aktivní v politice, jestli má účet u jiné banky a další a další otázky, a omlouvají to nebo vysvětlují tyto požadavky tím, že to takhle zní zákon České republiky na ochranu praní špinavých peněz. Pojďte se, já říkám, že my spějeme k orwellovštině, my spějeme k profízlováním, možná na daleko vyšší úrovni, než když tady pracovalo STB, a bohužel se stávají věci, které jsou vysoce soukromé, věcmi veřejnými. Jo. To znamená, že toto samozřejmě žádnému praní špinavý peněz nezabrání, protože ti, kteří to dělají, mají vysoce sofistikované metody, ale otravuje to běžného, slušného, normálního člověka, protože občas to na mě někde taky vyskočí, tak celou řadu věcí, jasně to, že mám účet u jiné banky, to když přiznám, tak mi pak budou otravovat s tím, že bych to měl přerost. No tak já nevím, co jim je do toho. Nebo co jim je do toho, nevím, jestli je člověk politicky angažovan. To znamená, že politicky angažovaný člověk, tedy politik, je potenciálním zločincem, když je to prázákon na praní špinavých peněz? Asi jo, protože jestli si všimáte, tak čím vyšší míra přerozdělování v ekonomice je, a když se blíží 50% nebo dokonce i přesahu ve vztahu k hrubému domácímu produktu, tím větší korupční potenciál tu je samozřejmě. Jo? A protože si myslím, že by se takhle vysoce přerozdělovat neměl ten vytvořený produkt, tak samozřejmě kdyby se tolik nepřerozdělo, tak by ten korupční potenciál tady nebyl. Kdyby tu nebyly pokřivené dotace, kdyby tady nebyly různé programy naprosto nesmyslné, které jsou k nám dováženy z Evropské unie, tak se nebude takhle švindlovat ani. Jo? A nebude důvod se tady švindlovat. Ale ani přesto, co se děje, tak si nemyslím, že ty banky by měly zjišťovat, jestli má někdo ještě jinde účet. A
nebo další věci, které se týkají soukromí. No přesně tak. Co se stane, když jim to lidi odmítají říct? Nevím, já bych vám pravdu řekl. No, já taky nevím, protože já ten zákon neznám. Já jsem se to dozvěděl jenom z toho, že jsem si to přečet. Někdy jsme papežtější než papež. No tak ne někdy, já bych řekl, že v mnoha případech. Už jsem se tady zmínil toho, že chce pan Stanjura zvyšovat daně. Už se o tom hovořilo o několikáté. On před volbami vyřvával, já si pamatuju na ty projevy před volbami, které měly ještě v 21. roce na jaře, jak ten Babiš tady zvyšoval ty daně, já nebo oni to dělat nebudou. A teďka chtějí zvýšit ještě DPH? No. Tak kam to povede? To jsme kam by to vedlo? To se musíte zeptat voličů, jestli jim naletěli nebo nenaletěli. U toho DPH samozřejmě je to problém, protože DPH se nejlíp vybírá. To je ze všeho. Ze všeho nejlíp. A líp dokonce než spotřební daně. A je potřeba si uvědomit, že to je jeden z nejvyšších příjmů a oni potřebují vytáhnout z lidí peníze, aby mohli platit nesmyslné programy, které tady mají. Jo. A já si myslím, že to není správné, tak jak se to dělá, ale těžko se tomu budeme politicky bránit. My si musíme uvědomit, že tu sníženou sazbu DPH máme v podstatě jednu z nejvyšších v Evropě. Ekonomicky úplně nejlepší by bylo, kdyby jsme měli nízkou sazbu a jednu. Ano, kdyby jsme měli 15% na všechno. Tak to byly návrhy takové tam. No však to chtěl kdysi Vlastimil Tlustý jako ministr financí, jak tomu to spělo. A oni místo toho, aby hledali, kde mohou ušetřit, tak budou vytahovat ty peníze z kapes lidí. Jo. Takže to je prostě velmi, velmi špatná zpráva. Já vám jenom chci říct, že samozřejmě se dá kde šetřit, jo, ale tato vláda nám to šetření nezabezpečí. Ona nechce. Například, když se podíváme jenom na výdaje kapitoly Ministerstva obrany, tak z roku na rok mají zrůst téměř o 20%. Hmm. Z 93,5 miliard na 111 miliard 800 milionů. Jo. A to nemluvím o tom, že už v předchozím roce vzrostly ty výdaje v rámci Ministerstva obrany řádově taky o 10%. Jo. To znamená, my v současné době budeme nakupovat předražené zařízení z Ameriky, které ani nebudeme možná umět obsluhovat pořádně. To nebudeme. A budeme vyhazovat tyto peníze místo, aby jsme je tímhle způsobem ušetřili a snížili třeba deficit. Jo? Nechápu to, proč zrovna kapitola Ministerstva obrany má růst tímto dramatickým tempem. Jo? Není to, pane docente, není to tím, že Česká republika na rozdíl, tato vláda, na rozdíl od vlády Olafa Scholze, přislíbila, že bude platit 2% HDP do rozpočtu NATO a Němci, já jsem to četl tento týden, že německá vláda ústy ministra financí řekli, že letos budou platit pořád ještě, teda příští rok 23, platit stále těch 1,4, co platili, a těm 2%, že se nedopracují ani v roce následujícím, to znamená 24, ale my to už budeme platit od roku 23. No a já si myslím, že to je opět velmi chybné rozhodnutí, protože není na to doba, jo. A nevím, proč zrovna 2%, že to řekli Američané? Ano, to řekl Trump. No, že to řekl Trump, on to před Trumpem řekli už další Američané. Tak máme skákat, jak nám budou pískat budou nám oni sestavovat rozpočty, no tak to potěž pánbu. No přesně tak. Není to správné rozhodnutí. V současné době to není správné rozhodnutí.
Pane, dokonce bych řekl, že to je asociální rozhodnutí. Já bych řekl, že to je protinárodní. Asociální. To určitě. A protinárodním zájmům asi. No, protinárodním zájmům taky přesně. Další věc. Ku podivu, Česká republika je obyvatelstvo, teda v valné většině, je v podstatě chudé, podfinancované vzhledem k Evropské unii, ostatním státům, těm vyspělým. A přesto platí, že jsme jedni z nejšetřivějších států Evropské unie. Zemí jako ano, státu, respektive naše obyvatelstvo. Naše obyvatelstvo, ano, takhle, že je nejšetřivější. Má vysoký sklon k úsporám. Protože máme 2,5 bilionu korun, mají občani uložený, ušetřený. No, už je to i víc trošku. No. Už je to víc dokonce, tak já jsem četl, že 2,5. Nezdá se vám, že právě na tyto peníze cílí pan minister Stanjura? Ne, já myslím, že tak... tak sofistikovaně ho nemyslí. To je, bohužel, že dochází při vysoké inflaci k znehodnocování těch úspor, to tak je a tomu se nedá jinak zabránit než systémově. A systémově se tato vláda nic neřeší. Ne. No ale rozumějte, teďka necháme po stranou to, co se tady údajně chystá a co já si ho mám ohromnou hrůzu, a to jsou toto už naznačili Piráti před volbami v loňském roce a uniklo jim to, nebo jestli to schválně pustili, nevím, ale díky tomu prohráli volby. A to je veliké zdanění nemovitostí. Tak to zatím, ale druhá věc, která mě tady... Počkejte, to nenechávejte úplně takhle. Oni ale zapomínají, že v České republice, na rozdíl například od Německa nebo od Rakouska, je poměrně vysoký podíl vlastnického bydlení. 2,5 milionu nemovitostí vlastní Češi, je to největší procento vzhledem k obyvatelstvu. Z počtu obyvatelstva. Z počtu obyvatel v Evropě. Jo, což je dobře, protože tohle by ani těm Pirátům nemělo politicky projít. Jo. Bohužel jim to zatím... Ne, bohužel. Zaplať pánbůh, že to zatím nedošlo. Jo, a nedošlo a neprošlo. A úplně zapomínají, oni se ohání tím, jak je to v Americe. Oni zapomínají, že v Americe je úplně jiný daňový systém, že tam ta míra zdanění jako celková je jiná, než je u nás a ta struktura daní je taky jiná. Jo. Takže to je naprosto nepochopení té stávající situace naší. No oni to počítali velice jednoduše, já jsem to potom četl v nějakém rozhovoru tehdy a on říkal, ten člověk, co s tím přišel, a dokonce už to měli rozpracované termínově, že by to mělo platit od 1.1.2022, že jo. Naštěstí teda se zvedla velká vlna odporu a oni to teda stáhli a zase to zahrali do autu, že to byl nějaký omyl, že to byl pracovník ten, ale není to tak, bylo to naplánované. Ale pane docente, vždyť, kdo by mohl zaplatit z dnešních lidí tržní cenu, teda 2%, třeba 1-2% uváděli z tržní ceny nemovitosti? Ale tak jo, zaplatí to těch 10% nejbohatších domácností a na důchodce oni kašlou. A co by se stalo s těmi lidmi? To by šli pod domost, nebo by jim to sebrali? No, tak když by to neplatili, tak by s nima zavedli řízení a třeba exekuce. To je asociálnost. No, to je zločin. U člověka to vyvolává pocit takové beznaděje, ale musím říct, že o tom musí ti voliči přemýšlet, když jedou volit. Jo? To je, volit to nemá cenu prostě. No. Takže... Já to nechápu. Tohle to se říkalo a psalo, i na mainstreamu se to probíralo, ty Piráti tohle, protože to tam uvedli. Před volbami v loňském roce dopadlo to, jak to dopadlo. Rok se tady nadávalo, rok se říkalo, co všechno začala, to okamžitě začala ta vláda dělat špatně. Přišly komunální a senátní volby a oni dopadli naprosto stejně. S jedinou výjimkou, že posílilo 112%, co se týče počtu zastupitelů,
SPD a... No, procentuálně, jo, ale zatím ale to jinak není to žádná není, velká hitparáda. Není to žádná díra, no. Ale já vnímám, zvláště pak na venkově, ještě další příklon k SPD a k některým dalším politickým uskupením. Ta nenávist ale vzrůstá vůči tomu establishmentu, neříkám jenom vůči vládě, a ona není, to není jenom problém u nás. Já, když jsem měl teď jsem za vámi, tak jsem zaznamenal, že v Německu zatkli 25 lidí, kteří chtěli přepadnout nebo napadnout parlament a chtěli si vynutit změnu v armádě a změny tohle. Ta naštvanost těch lidí, ta vzrůstá a to, že o tom neinformuje mainstream tady u nás, jo, protože ty média jsou v područí v podstatě monopolních struktur, stejných monopolních struktur, které vlastní naprostou většinu aktiv světa. Jo, takže to neznamená, ale že se tyto sociální nepokoje nebudou šířit. Jo. My jsme opravdu v něčem méně demokratičtí, podstatně méně demokratičtí, než jsme byli na počátku naší transformace. Na počátku. No takhle, tam byla, ano, přesně tak. Tam to ze začátku jsme byli, to bylo úplně něco jiného, tam jsme volali o pluralitě názorů, o svobodě slova, já nevím, co všechno. Dneska se to popírá, ale pojďme zpátky. Dneska to tady řídí struktury Aspen institutu. Ano, přesně tak. Bohužel mají velké chapadla. Mají dlouhý chapadla, hlavně mají peníze. No a já se obávám, zabrousím na jiný konec té debaty. Já se obávám toho, já podporuji jediného vlasteneckého kandidáta na prezidenta a zároveň jediného kandidáta, který v tom ukrajinsko-ruském konfliktu hovoří o míru. Jinak se hovoří o všichni ostatní, hovoří to o je, to je válce. Bašta? Bašta. No, vidíte, tak no, jasně, je u mě překvapivé, jak všichni ti politici, kteří by měli sloužit veřejnosti a měli by se snažit o jakoukoliv cestu k mírovému řešení jakéhokoliv válečného konfliktu, tak oni spíš přilévají benzín, bych řekl, přímo do ohně. To je pro mě jedno z největších zklamání. Jo? A není to jenom u českých politiků. Ale představte si, že když někteří chtějí zbrzdit, chvíle mi to byl Scholz, teď je to Macron, tak se na něho vrhnou a málem by řekli, že je agentem ne teď už KGB, ale Putina. Jo? Protože přemýšlí tak, že mě vadí každý mrtvý, každý, ať je to civilista, voják, jo, jestli je tam 100 000 mrtvých Ukrajinců, tak to je zmar pro možná 100 000 domácností, jo, rodin. Jestli je tam, já nevím, kolik mrtvých Rusů, no, tak samozřejmě to postihuje všechny zase ty blízké a to je pro mě hrozné. V 21. století jsem si myslel, že na tomto kontinentu se nebudou řešit problémy Ameriky prostřednictvím Ukrajiny a nebudou se řešit prostřednictvím válečného konfliktu a samozřejmě je jako jenom hlupák si může myslet, že kdyby se nefinancovala celá Ukrajina ve všem, ať už v tom vojenském materiálu nebo ve všem dalším tom veřejném sektoru, tak ta válka dávno skončila. Končila, no přesně tak. To je válka, v podstatě to není válka mezi Ruskem a Ukrajinou, to je válka Ruskem s Ukrajinou v zastoupení celé Evropské unie a Ameriky. Víte, já ani nebudu říkat svůj názor, ale řeknu názor Jeffreyho Sachse, to je Američan, velmi známý, byl poradce Guterreše a
Ten v podstatě to jednoznačně řekl už v květnu letošního roku, řekl, jasně, to je vojenský konflikt mezi Spojenými státy a Ruskem prostřednictvím Ukrajiny a bude probíhat do posledního Ukrajince. A to mě děsí, jo, že něco takového v podstatě řekl. A řekl to, pak se k tomu přibral Kissinger, pak se k tomu přidali i další Američané, jo, takže George Friedman tady o tomhle hovořil už dávno, jo, takže já jsem prosím bytostně proti jakémukoliv válečnému konfliktu a za každou cenu by se mělo začít vyjednávat. A právě když si vemu, tak paní největší favoritka teďka, jak mainstream prosazuje největší favoritku na post prezidentky, já tomu říkám, že to je čapotizace České republiky, paní Nerudová, tak ona prohlásila, že Rusko se musí zničit, i kdyby se na to použily jaderné bomby. Jo, to tež prohlásila to paní, směšné, jo, paní protože Langšádlová. A tak ta ministrně hlouposti, ale a je to přes vědu a výzkum. No, je to jasně. Jo. Tak ta viděla vědu tak někde z rychlíku a možná si i to někdo vysvětlil, co věda znamená, ale to je tragédie právě těchto politiku. Já bych chtěl vědět, kolik těch bomb atomových by muselo být a kdo by je měl, aby zničil celé Rusko. To je i geograficky nemožné. Ano, mohou zničit Moskvu, ale jak vůbec někdo něco takového může říct? Jo? To je úplně neskutečné. V 21. století, v první čtvrtině, na konci první čtvrtiny 21. století, že někdo vyzývá k jaderné válce. Pan generál Pavel by se toho taky nebránil. To nevím. No, já teď rychle vzpomínám, kdo má ty jaderné zbraně, tak je to Velká Británie, něco má Francie, má Amerika. Ale jo. Ale no, pak má tam Čína, má jaderné zbraně, myslíte, Pakistán, že Čína, Indie. Čína, Pakistán, Indie, ale to je právě na té druhé straně. Na té druhé straně, no, takže, Severní Korea. Tak co si, co jako si myslí, jako, že by si to nechali plácat tam vedle? No jistě, ale právě, to, no. Pane docente, hned, když tohle to prohlásili ty politici, že by to měla být velká válka, to říkal i náš náčelník generálního štábu Řehka, že by se měli Češi připravit na velkou válku. Oh. Nevím, co ale tím proč? Myslel. Rozumíte, proč? No já nevím, my nejsme ve válce, proč? Mě Rusové nic neudělali, mě dávali plyn. Já jsem Rusy neměl rád, já už jako děcko jsem v 10 letech, to bylo v 68. Tak si pamatuju, jak dneska jsme byli tady na návštěvě v Praze, která se pocházela z Moravy a roznášeli jsme takové plakáty, schovejte si slepice a husy, přijeli k nám takzvaní bratři Rusy. Jo. To byl jeden z takových sloganů, jo. Ale já nechápu, proč my bychom měli jít do válečného konfliktu. Za koho? Za nejskorumpovanější stát v Evropě, který ještě podle zprávy z července roku 2021, kterou vypracoval Evropský účetní dvůr v rámci Evropské unie, byl takto popsán, jakože to je nejskorumpovanější země, ta Ukrajina. Za to máme my jít bojovat, za to, že jim tam odešlo v posledních 20 letech 10 milionů občanů někam jinam, protože to tam nebylo k žití, protože tam vládl oligarchové. Za to my máme bojovat, že tam Američané, kteří se k tomu přiznali, prostě byly puštěny ty rozhovory těch amerických velvyslankyň a já nevím koho dalšího, jak říkali, koho dosadí do vlády po Majdanu. Za to máme my Češi jít bojovat. Ne, sorry, ale to je to určitě ne. Já jsem tady v pondělí pustil písničku, je to původem německá písnička a já jsem tam četl ten překlad tomu Nedáme vám vaše syny. A já si pamatuju můj děda, jak mi vyprávěl, ten byl hned začátkem první světové války odveden a poslán na východní frontu. A to, co se zpívá, ta písnička v tom filmu o Švejkovi, ta druhá, jedeme, tahneme na Rusa, ale nevíme proč, tak oni to skutečně, ti vojáci, zpívali. Taky tam děda při prvním našem útoku celou rotou utek. Přeběhli, protože nechtěli tam bojovat. Ale
To vrátím se k tomu, já jsem od 68. roku, já už byl dospělý, takže já jsem je taky nenáviděl, ty Rusy. Dokonce jsem je nenáviděl tak, že jsem byl potom na té oslavě v Praze na tom úžasném, když jsme vyhráli 5-4 v tom Innsbrucku tehdy. No, tak, 4-3 ne? Nebo 5-4 to bylo? Já vím, že... 4-3. Jo. Tak jak se tam zničil ten Aeroflot, ale to bylo záměrný, protože já jsem u toho byl, u toho Aeroflotu. Tam přišli dva kluci, tři kluci se stejnýma koženýma bundama a my jsme se na nějaký Aeroflot vykašlali, ale najednou tam byla hromádka dlažebních kozek a už to tam lítalo. Spadla tam jedna, už to jelo, davová psychoza. Takže já jsem je taky nemusel, ale abych šel proto do války, abych jim tam posílal, já teda syny nemám, mám dvě dcery, ale mám dva vnuky ve vojenském věku. No, to ani ne. Co říkáte na to, že paní ministryně války Černochová začala uvažovat o tom, už se, a bylo to v mainstreamu, prosím, a dokonce na Seznam zprávách jsem to četl. Oh. Jo, to je největší špína. Největší dezinformátoři. No. A teď tam napsali, že paní Černochová zvažovala, jakým způsobem udělat 140 tisíc mužů mobilizovat. Jako kanonen furt. No, já vám řeknu, tak ona je tak vzácně hloupá, že v podstatě její reakce jsou spíš už fakt jako pro švejka. Tam, když jako jedna z mála zůstala, v podstatě, když spadla ta ukrajinská raketa do toho Polska, tak to přece takovou hloupost neudělala ani tam tetka z Orlických hor, co udělala ona. Takže já si nedělám žádné velké iluze. Nechápu to, nechápu ani poměrně... Dřív jsem ho měl za velmi inteligentního člověka, předsedu vlády, že vůbec s takovýma lidma pracuje v té vládě a že nechá tady vytvářet v podstatě válečnou náladu. Jo. Proč? Jako, nevím. Ale pane docente, zmínil jste premiéra. Co je to za premiéra, který při českém státním svátku 28. října jde na veřejnost a nemá trikoloru ve chlopě, ale má tam bikoloru žluto-modrou? Víte, já... To je přece výraz naprosté arogance vůči vlastnímu národu. Já s tady tím věcem naprosto nerozumím. Já nerozumím, jezdím každý den kolem Národního muzea, já nerozumím, proč po, já nevím, 10 měsících skoro už, nebo 9 měsících války tam furt visí ukrajinská vlajka, proč tam nevisel na naši státní svátek naše vlajky. No. Jo, ať se občané ptají těch, kteří za to zodpovídají, to jsou takový různí, bych řekl, šuldové, kteří vedou tyto instituce a prostě je to až nepochopitelné. Oni sami Ukrajinci se nám smějí za to. Jo? A nemyslete si, že jsou tu jenom Ukrajinci, kteří tleskají Zelenskému a tady jsou Ukrajinci a mezi sebou se kolikrát i utkají, kteří naopak říkali, že tohle mělo nastat už v roce 14, když tam v vodě se podpálili svoje spoluobčany, ty fašouni, že jo? Takže to je to těžké, ta válka rozděluje i naši společnost, protože řada lidí ty informace nemá, teď podléhá těm mainstreamovým médiím, vůbec to historicky neví, jak to je. Já jsem dneska mluvil s jedním profesorem, lékařem, a ten mi říkal, dlouholetý vedoucí pracovník, jedné z naší nejvýznamnější nemocnice, a ten říkal, pane bože, já jsem si to nastudoval, já jsem vlastně zjistil, že ta Ukrajina nemá tu historii, je to v podstatě udělal Stalin, jo? Pak v tom pokračoval Chruščov a pak po rozpadu Sovětského svazu vlastně se z toho stal útvar země, ale je obsazený z větší části Slovany a z velké části původně ruským obyvatelstvem. Jo. Teď to víme, že ten zločinec Stalin takhle šiboval obyvatelstvem a z jednoho konce ruské tehdejší, nebo předchozí ruské říše na druhý konec budoucího nebo pozdějšího Sovětského svazu. Jo.
No, já tomu taky nerozumím, ale vrátím se k těm kandidátům prezidenta. Já jsem sledoval všechny ty vystoupení těch kandidátů, který se zatím prezentovali v tisku, v televizích, různě na internetu jsem to teda sledoval, když to tam dávali ty videa. A jediný mluvil a ví, o čem mluví, protože byl dlouholetým diplomatem, jak v Kyjevě, tak v Moskvě, Jaroslav Bašta, ale oni ho za to strašlivě peskovali, že on mluvil o tom případě, že bychom měli se snažit přimět svět k tomu, aby začal jednat o míru, a říkal, že sebehorší mír je lepší než sebelepší válka. Já s ním naprosto souhlasím, ale úplně jsem se, co to na to říkáte, že se vůči němu vznesla strašlivá vlna nenávisti s tím, že si přeje, aby Ukrajina prohrála. Ale to, on neřekl ani slovo potom. Vůbec nejde o to, kdo prohraje. No, jde o to, aby nebyly marněny mrtví, další životy. Ať už je to mezi vojáky nebo civilisty. Pane Bože, a sednout ke stolu a jednat. Vrátí se to do situace, kterou schválila Merkelová a Holland při minských dohodách. Teď to schválili tyto velmoci. A jo? Nedodržovali a se vůbec. Tohle se nedodržovalo. Jo? A nebo se to vrátí někam ještě jinam. Ale jednat, zastavit válku. Teď ti chudáci Ukrajinci, kteří zdrhli, jo, a jsou tady u nás, v Německu, v Polsku, no tak ti mohli zdrhnout, ale ti chudáci největší, ti sociálně nejslabší, no ti tam zůstali a ti trpí jako zvěře, ale to je hrozné. Jo. To zase mě vadí i ze strany Ruska, že vlastně využívají té zimy tady k tomuto, a já si myslím, že není jiné cesty, než tak, jak v podstatě dneska nebo opakovaně tento týden říká francouzský prezident Macron. Jo? Musí se hledat mírová cesta. Cesta, no, já jsem byl překvapený, že to říká zrovna Macron. A tak oni, že jo, si sem tam telefonují a on ví, že on si to uvědomuje, že jiné cesty není. Jo? A on si, samozřejmě, pro Boha, když se nad tím zamyslíme, tak zjistil, kam to vede. On zjistil ekonomicky, zase jsme u těch peněz, jo. No tak co budeme nakupovat a budeme mít energii 5x, 6x dražší, než ji mají Američané? No, no. Jo. A přestaneme být konkurenceschopní, zničíme si úplně ekonomiku v celé Evropě. Copak nám není ještě pořád jasné Sikelovi a Fialovi, že jestliže pustí Scholz 200 miliard eur do ekonomiky, že naše firmy přestanou být během pár týdnů, měsíců konkurenceschopní. Jo? Co pak jim to nedochází? Jo? Co pak si neuvědomují, že oni, když nebudou brát plyn trubkama, takže že ten plyn se skapalňuje a Rusku stoupl produkce skapalněného plynu o 40% meziročně? No, nebo si snad všichni myslí, že to dovážíme od Katarského prince, anebo tamhle z Aljašky, nebo odkud, nebo z Ameriky někde? Mně připadá, že tito lidé buď to nepřemýšlí, anebo nechtějí přemýšlet a nechají se oblbnout. Jo. Takže to jsou v podstatě věci, které jedině koho poškozují, tak jsou naše nejslabší sociální skupiny a naše domácnosti. A dokonce si myslím, že to poškozuje i relativně tu bohatší, vyšší střední třídu, jo? Protože ty náklady, to nás teda ještě čeká, ale poslouchejte, tam je dlouhodobé náklady, když se zastropuje cena energii, no tak to je přece jasné, že to někdo bude muset zaplatit. Platit, jo? A kdo to bude platit? No bude se to platit z deficitu státního rozpočtu a budou to platit budoucí generace. Ano, to je první věc.
A při této příležitosti musím říct, že vůbec se nehledá systémové řešení. Systémové řešení u energetické krize je zrušit Green Deal, protože nárůst cen energií začal ještě před válkou na Ukrajině a ještě před tím konfliktem s Ruskem, v podstatě energetickým. A Green Deal je tím ideologickým systémovým problémem, který tady je. A já se vždycky směju, existuje taková interaktivní mapa a tam vidíte prakticky každé 2 hodiny přes den můžete zkoumat, jak, z čeho se vyrábí nejvíc elektřiny v Německu. V Německu, když nefouká, tak se vyrábí třeba 2-3% jejich spotřeby z těch obnovitelných zdrojů. A nebo je berou z Norska. A když nefouká, no tak tam mají přes 40% uhlí a 30% plynu, jo, takže na výrobu elektrické energie 5% mají ještě z těch 3 jaderných bloků. Který mají zavřít. No, které mají zavřít, no, takže to jsou až nám to, já to vždycky říkám, až jim zhasne, tak se jim možná trochu rozsvítí. Ale některým Němcům se už rozsvěcí a samozřejmě kritizují ty postoje, které tam jsou velký, především tady v té východní Marce, tedy bývalý NDR, no. Tak tam jsou protesty už dlouho a velké protesty právě kvůli všemu možnému, nejenom kvůli téhleté drahotě a k tomu nesmysl, co tady do čeho nás žene Evropská komise, ale i... A to jsou vymyslí hlavně zelených z Německa, jo? To je to. Ano, ano. A chytl se toho Timmermans a Verhofstadt a to jsou příšerní politikové. To jsou šílenci, já jsem říkám, to jsou šílenci. Zeptám se vás ještě, pane Ševčíku, na další takovou věc, která by mě zajímala, co se týče toho financování. Já už jsem se dneska a dostal jsem nějaké maily. Jakým způsobem se můžou bránit lidi, důchodci, kteří zůstali sami, to znamená mají jeden důchod. A řeknu případ konkrétní, který mi poslala jedna paní, její 81 let, má 12 000 důchod a přišly jí zálohy na 14 000 korun měsíčně. Takže ona byla tam vyfotka, tak ta paní tam sedí v kabátě, netopí, protože na to nemá, že jo? A ještě říkala, že skoro vůbec nepoužívá elektřinu. Co tito lidé můžou dělat? Já jsem jim neuměl poradit. Jdou za Fialou na, tady na vládu. V 81 letech asi těžko. Musí požádat sociální službu, vysvětlit jim to a samozřejmě na ní budou tlačit, aby šla někde do ústavu nebo do tohle pečovateláku, když bude náhodou místo, ale tomu se dá těžko bránit. To prosím vás, lidi nedá bránit. Posluchači, to neberte jako, že to říkám nějak pejorativně. Já, z toho se nejde dělat nic jiného, než ukázat, jestli jsou to darebáci, kteří takhle nechají ožebračit lidi díky pitomým programům, které stejně nebudou nikdy naplněny. Jo. Takže to je, ti lidé třeba kolikrát pracovali celý život, jo, a teď na sklonku života se dostávají do situace, v které možná nežili některé domácnosti ani za první republiky, jo, nebo po druhé světové válce. Takže je to smutné. Jo, je to smutné, protože... Je smutné ještě navíc, pane docente, že už tady nemáme cepy, abychom si je okovali. No, CEP tady byl Centrum ekonomiky a politiky. Ale já myslím, ty klasické, no, ty jsou jenom muzeí. Ne, to není řešení. To není řešení. Řešení je opravdu mít v čele státu politiky, u níž bude na prvním místě občan České republiky. Ne nějaké chiméry, ne nějaké požadavky Aspen institutu, ne nějaké požadavky amerického, či britského, či francouzského, či jakéhokoliv dalšího velvyslance. Jo? My bychom neměli, tak jak jsme
byli dřív vazali Ruska, respektive Sovětského svazu, tak jsme se stali vazali toho takzvaného západu, ke kterému jsme vzlížili a který dneska velmi silně upadá. Jo. A oni si to uvědomují, mnozí občané, i na tom takzvaném západě, jo, protože jim to vadí. Podívejte se, co se stalo v Itálii, ve Francii ta situace vůbec není jednoduchá, tam to má ještě složitější s tím nepovedeným multikulturalismem. Není potřeba chodit ani daleko historicky, ani daleko za hranice. Podívejme se v Německu, co se stalo, já nevím, před pár desítkami hodin, že tam byli přepadeni Eritrejcemi mladé dívky a jedna byla zabita a to se dovídáme, že náhodou se to dostalo do mainstreamových médií, ale o dalších zločinech, které jsou spojeny s naprosto s chybnou migrační politikou, která tady prosazovala Merkelová, tak o tom se nedovíme. Jo. Nedovíme, ano, nedovíme. Já mám spolužáka z vysoké školy, který emigroval mezi druhým a třetím ročníkem na vysoké škole, který má zaměstnání ve státním aparátu v Německu a říká, že to je malý becírk, oni tam říkají 335 tisíc obyvatel, ale že naprosto nezvládají už tu krizi, která tam vznikla s migrační vlnou teď v tom roce 15 a následujících, v letošním roce se to prohlubuje a v souvislosti ještě s ukrajinskými. No právě, letos teďka na zimu se čeká dalších až 500 000 lidí, že uteče před zimou sem. A znova musím říct to, co jste říkal v tom prvním vstupu, co se týče Ukrajiny, to jsou lidi, kteří mají možnost a mají na to. Utéct, ano, ale... No. Bohužel ty, kteří by to potřebovali, se nedostanou. Takže tohleto je opravdu je to hrozné. Ale vy jste říkal, já si totiž neumím, pane Ševčíku, vysvětlit jednu věc. Už jsme to tady říkali, ale znova to se k tomu musím vrátit. 1 170 000 hlasů v loni v říjnových volbách propadlo a nejvíc z toho profitovali samozřejmě ty vítězné strany. Poděkujeme tomu bývalému komunistovi, jak se jmenoval, Rychetskýmu. No, vy jste, vidíte to, no. Jo. No, ale ti lidé to museli vědět a přesto vysvětlete mi, jestli máte nějaký matematický vzorec. Nemám. Proč ty lidi volí strany, o kterých je dopředu každému rozumnému člověku jasné, že nemají šanci dostat 5%? A jsou to jenom hlasy, které... Není to nikdy dopředu, to není dáno, samozřejmě. Já jsem to tady tvrdil půl roku předtím. Ta situace by byla jiná, kdyby ten Rychetský neudělal ta opatření, protože do parlamentu by se například nedostali... Pekary, třeba. KDU, ČSL, ano. Problém. Jo? Jiná situace by byla pravděpodobně v poměru mezi Stanem a Piráty. Jo? Takže nezastírejme, že to byl velký zásah do toho volebního systému. No, je to zločin v první řadě. To už ať si každý občan posoudí sám a bohužel propadlo přes 1 000 000, jste říkal 300 000. 1 170 000. 170 000 hlasů a ty jaksi jsou opravdu vníveč. No. Takže to se nedá nic dělat. Teďka máme tu jsme se bavili o té volbě prezidenta a já už tady zaznamenávám názory. Já bych volil pana Baštu, ale když to bude říkat hodně lidí, tak by se nemusel do druhého kola dostat pan Babiš. Já jsem říkal, no tak by se tam nedostal místo pana Babiše, by se tam dostal Bašta. Já bych si moc přál, aby byl Jaroslav Bašta v druhém kole, ať by byl proti komu, protože to je jediný vlastenecký kandidát a měl by šanci. Hejte, já jsem velmi skeptický v tomhle, protože média si jednoznačně vybrala už. Paní Nerudovou. To si vybrali Nerudovou, teď se ještě možná by nevznikl obdobný trik, jako tomu bylo na Slovensku, i když tam to bylo spojené sponzorsky a mocensky, ti kandidáti, když to tady mají rozdílné sponzory, takže a financující instituce, takže to je jaksi na bílé dni. Samozřejmě ty průzkumy mohou být cinknuté, ono
když by někdo řádně sledoval to, co paní Nerudová dělala, jak se podílela, v podstatě to odnesl děkan její všechny ty programy, ale přitom ona v té době to řídila. Jo, to znamená, já o tom něco vím, protože s obdobným programem se na mě tehdy jako na děkana obrátili Rakušané v tom roce 2014, 2013-14 to začali vyjednávat. Jo, a já když jsem zjistil, o co se jedná, tak v žádném jsem mi poslal pryč prostě. Jo. Oni chtěli platit za to, že budou velmi rychle schopni udělat PhD. Já nevím, jestli to bylo spojené tehdy s nějakými postaveními, s obdobnou legislativou, jako se přijala u nás asi před 15 lety, že tam skoro sestřičky a všichni museli mít nějaké vysokoškolské vzdělání, pak se kvůli tomu zakládali soukromé školy, co bylo účelově všechno udělané, že jo? Aby pak ty školy někdo mohl financovat, a oni se pak stejně financovali, nejenom, že byli soukromé, že by to platili ti, kteří to studovali, ale platili to ty instituce, které potřebovali ty lidi, aby, které už byly osvědčeny. A ještě žádali o granty. Takže to je, zase se musíme vrátit Miltonovi Friedmanovi a k tomu jeho za vším hledej peníze. No a jako když budou lidi normálně přemýšlet a ty informace si najdou, no tak nemohou volit tady tu paní Českou Čaputovou, ale to je na jejich rozhodnutí, svobodném rozhodnutí. A to. Samozřejmě, a co říkáte, pane Ševčíku, na to, že jak pan generál Pavel, tak paní Danuše Nerudová, tak i premiér Petr Fiala jezdí na přátelské návštěvy do Řepory za starostou Mlňavé části Prahy Pavlem Novotným. On prý dělá, když se na to ptali, tak on je poradcem jak pana generála Pavla, tak poradcem je paní bývalé rektorky Mendelovy univerzity Danuše Nerudové. Já když slyším hovořit pana Novotného, a to už nemluvím o obsahu, tak si říkám, jestli oni potřebují mít překladatele, nebo jestli si to pouštějí zpomaleně, aby mu vůbec rozuměli, protože já osobně mu vůbec nerozumím, když hovoří. Ale tak, co říkáte tomu, že takovýhleho člověka oni tam jezdí jako za celebritou? Hlejte, ať si to lidé vyhodnotí sami, jo. Jestli ho obdivují, tak ať ho obdivují. Já si mám zkušenost, že on navrhoval, aby mě zavraždili, abych se nestal děkanem, tak normálně, veřejně. A nic se mu nestane? Já nevím, já jsem ho nezažaloval, protože s takovým šaškem a hňupem nemá cenu se zahazovat. A lidi si ho tam zase zvolili starostou? Tak tam je potřeba vidět ještě dvojí věc, jo, co tam v těch Řeporích udělal, jak to má zmáknuté, víme, že je tam, myslím, i jeho sestra někde v tom zastupitelstvu. No a jsou Řeporíci takoví, tak jsou takoví, no, co naděláte, no, Řeporíci. No, je to zoufalé, ale to by mělo právě zaznívat velmi často, že jak premiér Fiala, tak kandidátka na prezidentku Nerudová, tak kandidát na prezidenta Petr Pavel jezdí za Řeporícem Pavlem Novotným, který... Třeba je tam tajná schránka Aspen institutu a že to možná vybírají. To je docela možný, že to mají jak oni se tomu říkají, mrtvá schránka Aspen institutu. No, vidíte. Je to hrozný. Máme před 20. hodinou, tak velmi krátce jenom, jak se vám daří ve funkci děkana, protože já už jsem zažil, přečetl jsem si, že jsou na vás útoky neustále, protože co si dovolujte vystupovat veřejně s jinými názory, než je podpora establishmentu? Ne, tak to skončilo zatím, ono se to zase objeví. Je to, víte,
to jsou komsomolci dnešních dnů, kteří to organizují. Na naší fakultě je právě jeden takový student, teď si nespomínám, jak se jmenuje, ale ten chodil právě za tím Novotným taky na rady a on mu poradil, že když se mě nemůžou zbavit, takže mě mají zavraždit. Ale že si má dávat pozor, že ta vražda je potom trestný čin a že by si musel, myslím, že tam psal někde umýt ruce, aby tam nebyl střelný práh na tomhle. A takže to je spíš až, je to smutné, ale musím ale říct, že na jiných fakultách se o to snažili někteří ti komsomolci, kteří jsou ve velkém akademickém senátu, ne našem. Já jsem získal 9 hlasů z 9. Byl jsem demokraticky, svobodně zvolen. Jo. A tyto se snažili přijímat nějaké petice a dělali na mě útoky a používali k tomu novináře ze Seznamu a Bůh ví, odkud Noru Friedrichovou známou tohle. No, tak prostě člověk musí bojovat. Ale já, a protože já vím, že mám v tomhle pravdu, tak to mě posiluje v tom, že se jim nepoddám. No. Takže to je dobře děláte, my vám právě proto držíme palce. Děkuju. Tak vážení přátelé, naše povídání, první hodinu povídání s panem Ševčíkem uteklo jako voda, jako vždycky. A vy můžete psát SMSky s dotazy na telefon do studia Beta 731 720 756 jako obvykle. A my si teď dáme 4 hodinky přestávku a po 4 hodince můžete volat i přímo do vysílání panu děkanu Ševčíkovi dotazy nebo názory, připomínky, jako obvykle. Takže za 4 hodinky se budeme těšit na slyšenou. Na slyšenou. Je po přestávce a já tady ještě jednou vítám pana děkana Miroslava Ševčíka. Dobrý večer a jsem rád, že se tady zase vidíme a můžeme si spolu povídat. Krásný dobrý večer. Tak ještě než se dostaneme, já se podívám, jak jste byli pilní, co se týče, ano, jsou tady nějaké dotazy, tak jen houšťa větší kapky, ale pane děkane, ještě jednu věc. V Praze, tam, kde byla socha maršála Koněva, tak teď tam umístili nějakou hrůzu takového skřeta, který má mít údajně obličej Vladimíra Putina. On tam hajluje přitom. A já, když jsem viděl tu fotku, já tam nebyl se podívat, jo, ale viděl jsem fotku na internetu, tak vedle toho byla fotka pana Víta Rakušana. Já bych řekl, že spíš to vypadá, že to je obličej pana Rakušana než pana Putina. No, já nevím, ale jsem to neviděl, ale viděl jsem, co Rakušan vyvěsil na ministerstvo vnitra. No tak, a si každý udělá svůj obrázek o těchto lidech, co jsou to záč a kdyby si to aspoň udělal za svoje prachy, ale z největší pravděpodobností je to zaplaceno z veřejných prostředků a to mě na tom vadí. Jo. Tam se šetří, kde se dá a tady se vyhazují desetitisíce korun a takovéto nesmysly. Tak máme tady první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se. Martin Pavlík, jméno z Valmezu. Prosím vás, mám velice závažnou otázku na pana ekonoma. Nevím, Ševčík. Ševčík, já vím, jméno jsem si vzpomněl. Pokusím se to formulovat stručně a jasně. Současný takzvaný kolektivní západ je tak astronomicky předlužený, že víc už to snad ani nejde. Což je příčina toho, že oni podporují válku na Ukrajině. To je jejich jediná ekonomická šance, že to Rusko prohraje a oni tam budou investovat. Pokud to Rusko vydrží, a já si osobně myslím, že to vydrží, tak zajímá mě konkrétní časový odhad, jak dlouho dáváte kolektivnímu západu, než absolutně totálně ekonomicky finančně bankrotuje. Já tomu dávám rok, maximálně dva. Zajímá mě váš názor. Děkuji, budu poslouchat. Přesně. Díky, poslouchejte v rádiu. Naschledanou. Mám odpovídat hned? Ano. Samozřejmě máte pravdu. Úplně nejzadluženější ekonomikou v nominálním vyjádření je americká ekonomika. Víte, že se často musí měnit zákony na to, aby v podstatě mohli dál se zadlužovat. Kdybyste se podíval do takových těch přehledů, tak byste možná byl překvapen,
že v rámci Evropské unie nominálně, zdůrazním nominálně, ne ve vztahu k hrubému domácímu produktu, je nejzadluženější ekonomikou Francie, která má dluh ve výši 2 bilionů 916 miliard euro. Druhou nejzadluženější ekonomikou je Itálie ve výši 2 biliony 767, znovu říkám miliard, ale euro. A třetí je Německo 2 biliony 514 miliard. To jsou údaje, ty nejnovější, co mám z konce druhého čtvrtletí tohoto roku, takže ten dluh podle mě u Francie už přesáhl 3 biliony eur. Jenom abyste pro, samozřejmě jsou to větší ekonomiky, to je nutno říct, ale my máme řádově tuto částku v korunách, to znamená, jestli náš dluh je 25krát nižší a když si to vezmete i k výkonnosti a velikosti ekonomiky, tak určitě francouzská ani italská ekonomika není 25krát větší nebo silnější. Takže je vidět, že toto je velmi vážný problém a to zadlužování je teď řešeno částečně, tomu se říká takzvaná monetizace dluhu, to znamená, když je vysoká inflace, tak to jaksi prospívá spíš těm dlužníkům než těm věřitelům. No a samozřejmě to zaplatíme my v tom, že se nám snižuje životní úroveň a že se nám snižují reálné příjmy. Mimochodem, je to velký problém v České republice, protože nám klesly v průměru reálné příjmy téměř o 10%, ale pro mnoho sociálních skupin, pro mnoho odvětví, pro mnoho zaměstnanců v různých odvětví je to podstatně více. To je dokonce až k 20% u některých důchodců, to může být dokonce až o třetinu, že se jim snížila životní úroveň, respektive jim poklesly reálné příjmy a reálné důchody. Takže na to, co jste se ptal, bohužel ten svět je postaven tak, že to bude trvat ještě několik dalších let, než by k tomu případnému bankrotu došlo, ale myslím si, že se to bude řešit spíš tím, že se budou postupovat dál, že se ty země budou zadlužovat více a více. A vždycky platilo, aspoň historii platilo, že země, která byla šíleně zadlužená, tak to řešila válkou. No to je ten problém, na který ani nechci myslet, protože to je v podstatě to, co ten pán se ptal, že se to mohou snažit řešit válečným konfliktem a to si prosím nepřeji. Nikdo se to nepřejeme, ale... No jak vidíte, někteří si to snad i přejí a někteří možná na tom i vydělají. Si myslíte, na tom válečném konfliktu samozřejmě vydělávají zbrojářské firmy a především zbrojářské firmy. Odkud? Ze Spojených států. Spojených států, no, pane Ševčíku, já jenom pro zajímavost jsem dělal před lety pořady, kde jsem si nad tím dal ohromnou práci a získal jsem, které firmy vydělali nejvíce na, za první světové i za druhé světové války. A máte pravdu, byly to americké firmy a nejenom zbrojařské, ale i chemické firmy, byly to železářské firmy, zkrátka americké firmy vydělaly a po první světové válce se teprve staly velmocí, protože vydělali na první světové válce. No, tak mají, oni měli to štěstí, že vlastně od války severu proti jihu, když si to vezmete, tak žádný velký válečný konflikt neproběhl na americkém území. Dneska, jestli budou dál provokovat a nedej bože, by se došlo k nějakému jadernému konfliktu, tak si myslím, že už tak ušetření nebudou. Nebudou, přesně tak. A proto mě hrozně vadí, když ty jejich zájmy jsou řešeny prostřednictvím válečného konfliktu na území Evropy. Ale to je jejich taktika. Oni to takhle chtějí. No jistě, tak tím oslabují hlavně konkurenceschopnost i ekonomickou všech zemí Evropské unie a vlastně celé Evropy. Tak další jdeme na otázky. Pěkný večer vám vše obou a posluchačům. Jak okomentujete, prosím, maďarskou inflaci, která je údajně vyšší než u nás? Děkuji. Mirek Vaněk z Plzeňska.
Tak inflace je vždycky měnově politický problém, který je ale spojen i s chybnou fiskální politikou. Jo, maďarská inflace je teď vyšší o něco než je v České republice, ale například, když bychom to brali prostřednictvím harmonizovaného indexu spotřebitelských cen, tak pro některé bude překvapivé, že třeba holandská inflace je v tomto ukazateli vyšší než je v České republice. Jo? A ta inflace v zemích Evropské unie se bude z největší pravděpodobnosti dál prohlubovat. Ona byla umíle trošku držena tím, že byly zastropovány v těch velkých ekonomikách ceny energií v podstatě už od začátku, že se to tam neprojevovalo v takové míře. Takže inflace bude s náma bohužel ještě několik měsíců, možná až desítek měsíců žít. A stejně, i když by došlo k takzvanému dezinflačnímu procesu, to znamená snižování míry inflace z dnešních třeba 15% na nějakých 10%, tak pořád to bude relativně vysoká inflace, která už bude udržovat tu vysokou cenovou hladinu, která teď nám narostla. A zvláště, když bude třeba dvojciferná i nadále, tak se to porovnává vždycky už té cenové hladině toho předchozího roku. To znamená, za loňský rok byla míra inflace meziroční 6,6%. Dneska na konci, když bude už u této relativně vysoké míry inflace 20%, no, tak se ukáže, že vlastně za ty dva roky nám ceny stouply třeba o 30%. 30%, no. Přesně tak, ano. A ještě nutno podotknout, že to je průměrná míra inflace, která se měří na nějakém spotřebním koši a ty váhy v tom spotřebním koši jsou vždycky dány pospátku. Takže kdybychom to potom brali tak, že by se to dotýkalo toho, té konkrétní situace v tom běžném čase, tak zjistíme, že ty váhy teď už u těch zboží a těch služeb, které jsou nejvíce dynamicky rostoucí ceny, tak jsou vyšší v té celkové spotřebě, tudíž ta inflace by vlastně byla ve skutečnosti podstatně vyšší. Ano, ano. No a ještě nutno říct, že to je vysoce individuální i podle toho, jak která domácnost co spotřebuje, protože když budou důchodci spotřebovávat jenom jídlo, elektriku a služby spojené s bydlením, které rostou nejrychleji, tak její inflace bude přes 30% třeba, ano. Protože nenakupují zboží, kde ty ceny tak rychle nerostou. Ano. Tam se v podstatě, protože nedělá ekonomiku státu, nedělá zahraniční politika, import, export, ale dělá to vnitřní, vnitrostátní ekonomika, to znamená, že to musí ti lidi kupovat. Pokud ti lidi nekupujou, no tak stát potom... No tak ono se ukazuje, že se dostáváme už do vážných problémů, protože vedle toho poklesu reálných příjmů a reálných důchodů dochází i k poklesu tržeb v malou obchodě řádově o těch 10% meziročně, nebo skoro 10%, a to už samozřejmě potom už bude ohrožovat i výrobce a dodavatele. Ano, je to tak. No. Já to ale sleduju, když chodíme nakupovat do těch supermarketů, tak oni lidé už nevozí ty košíky přeplněný. No jak kteří? No já to tady na tom venkově to vidím, že opravdu tam je větší množství lidí, kteří tam mají pár kousků, než dřív, když tam měli ty košíky úplně plný. A tak já jsem byl v Praze nedávno. A Praha je specifická. Je specifická. A pravdou je, že tam mluvili jiným jazykem, že to nebyli Češi. No, tak asi proto. No. Jdeme dál. Dobrý den, pánové. Jak pan Ševčík vidí ekonomickou budoucnost u nás? Slyšela jsem v jiných relacích, že po zastropování ruské ropy, kdy Rusové na to logicky nepřistoupili, tak ropa například z Azerbajdžánu, Arábie a tak dále je o třetinu až polovinu dražší, také nevždy vhodná do našich rafinérií. Jsou konstruovány na těžkou ruskou ropu. To nakonec prodraží úplně všechno, včetně potravin. Energie jsou krví ekonomiky. Děkuji za odpověď, Hanka Molitorisová
z Prahy 11. No, výborně, vy byste mohla dostat už zápočet za takovou krátkou seminární práci, jasně je to tak. To jsou chiméry. Jak vidíte, všechny ty sankce, které tady zatím byly, tak vedly k ožebročování pouze domácností těch zemí, které ty sankce vyhlásily. Rubl je skoro nejsilnější za několik let. Aha. Platební bilance Ruska je jedna z nejlepších za zase několik let a jak vidíte, obchoduje se Chile dál. Zaznamenal jsem, že bylo nakoupeno kolem 50 tankerů, které asi, co myslíte, co budou vozit? Z Kataru, ze Saudské Arábie ropu, nebo z Iráku, z Iránu, a bude se to přeprodávat a dělají na tom jenom spekulanti a my budeme to cálovat v těch vyšších cenách. Takže mně připadá, že ti politikové, a ono to tak i je pravda, já vlastně nevím, jestli vůbec Evropské komisie je nějaký ekonom. No, určitě, nevím, taky nevím. Určitě tam nejsou lidé, kteří přemýšlí a mají na mysli starosti běžných domácností. Ono taky s těmi půlmilionovými a 750 000 až milionovými platy jim to může být ukradené, co my chudáci musíme všechno na základě jejich úplně dementních rozhodnutí strpět. Já tady mívám dost často Radima Valenčíka. Jo, znám, jasně. A bude tady příští týden a budeme dělat analýzu. On dělá analýzy hodně takhle. A on, když začaly sankce proti Ruské federaci, tak on tam má známý, on studoval na Ukrajině dneska v Oděse. Ale jezdí i za známými vysoce postavenými ekonomy do Ruské federace, tedy dokud to šlo. A oni mu říkali, a on to tady říkal v rádiu, že ti ekonomům říkali, zaplať pán Bůh za ty sankce. Protože před těmi sankcemi Rusko dováželo z Kanady obilí. Dnes zásluhou sankcí je Rusko největší exportér obilí na světě. Aha. A je to v dalších odvětvích. A druhý příklad, pane Ševčíku, to mám ze Slovenska od našich posluchačů, paní Čaputová byla ve Východoslovenských železárnách. Já to vím a tam si Američané mohli nakupovat ruskou rudu a ruské zdroje energie, protože jich se ty sankce netýkají. Takže já si připadám, že ti lidé, co nás vedou, tedy jak Slovensko, tak Česko, tak zaprvé jsou zaplacení, říkal se sám, aspoň institut funguje. Jo. A za druhý, myslíte si, že někdy budou tito lidi v budoucnu, já se toho třeba už nedožiju, ale že budou voláni k zodpovědnosti? A já, rozumíte, já si myslím, že politik by měl být volán z odpovědnosti tím, že nebude dál zvolen. Jo. Když jste vzpomněl ten Aspen Institute, tak to je úsměvné, že teď v tom předvánočním období, v době, kdy opravdu se láme chleba, co bude s těma velkýma firmama, tak hlavní speaker konference, kterou udělal Czech Aspen Institute, byl náš premiér. No, je to minulý týden. Já jsem byl z toho taky trošku až smutný, protože jsem si myslel, že má na práci teď mít něco jiného. V parlamentu neseděl. Ano, mimo jiné paní Nerudová je taky členkou. Aspoň to jsou všichni jo. Tam. Takže jdeme dál. To se taky byl dotaz našeho posluchače jednoho, jestli náhodou pan Jaroslav Bašta není členem Aspoň institutu. No a Jarda tady, už jsme měli spolu sobotu pořád a on se usmál a říkal, ne, já nejsem členem, já jsem v té době seděl ve vězení. A v té době už ne, ten Aspen Institute. To byl později, že jo. Ale to bylo jenom jako přímě. Jo. Tak jdeme na další dotaz. No ale zase na druhou stranu. Podívejme se na prezidenty České a Československé České republiky, pane Ševčík. No. Tomáš Garrigue Masaryk byl odsouzen k trestu smrti, později mu to bylo, byl omilostněn. No. On taky byl zahraničí, že jo. Edvard Beneš to též. No.
Potom jsme tam měli Klementa Gottwalda, který seděl. Hácha, ten seděl až potom, že no. Ten zemřel ve vězení. Ale potom tam byl Gottwald, který byl zavřený. Ale ten Bůh ví za co. Byl zavřený v koncentráku nejkrásnější český prezident Tonda Novotný. Před ním ještě Zápolnický, ten byl taky v koncentráku. Potom tam byl Svoboda. O tom nevím, jestli byl vězněn, ale vím, že byl vyšetřován po tom, co se vrátil z Ruskace. No. Takže byl vyšetřován. No, Gusta Husák ten seděl dlouho, no, 9 let. No. Že jo? No a potom už tam byl Václav Havel, ten seděl, akorát tam nebyl ve vězení Václav Klaus. No Zeman. Taky a Zeman vlastně, vidíte, teďka taky Zeman nebyl. No. No a takže Jarda by mohl Bašta na stoli zase tu tradici, abych se tomu vůbec nebránil, aspoň bych měl kamaráda prezidenta. Možná zavřou i Babiše teď ještě. A ještě možná zavřou i Babiše. To je legrace, prosím vás. Oni možná zavřou i mě teda, jo, protože mě hrozí. Já jsem obžalován. Fakt? Ano, už jsem obžalován za pořad o Katyni z roku 20. A už jsme měli mít 19. prosince proces, je to odročený. A podle paragrafu popírání genocidia pořadem o Katyni, kde jsme tam jenom bavili nový fakta, byla to akademická debata, tak všichni tři jsme obžalovaní a je tam trestní sazba 6 měsíců až 3 roky. Fakt, jo. Takže jsem zvědavý, kdy budeme souzeni. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Zdeněk Mackovík z Kolínska. Já bych měl na vás prosbu, pane docente. Hledal jsem dlouho, jsem sledoval web www.veřejnydluh.cz a loni na podzim zmizel. Tak bych se chtěl zeptat, jestli byl zablokovaný, protože web je nedostupný. A jestli se dá něčím nahradit, protože tam bylo krásně ukázaný i růst dluhu za vteřinu, růst úroku za vteřinu a tak dál, počet důchodců, počet nezaměstnaných, počet studentů. Tak jestli byste mi mohl poradit, jestli je to někde online, aby se to dalo najít. Ne, online. Děkuji vám a zdravím vás oba i posluchače Svobodného rádia. Dobrou noc. Nevím o tom, že by to bylo někde takhle koncentrovaně zveřejňováno, jinak ale o výši dluhu to lze dohledat na stránkách ministerstva financí a v každý měsíc vychází výsledky hospodaření státního rozpočtu. Toho posledního jsem se musel opět smát, protože, jak jistě víte, tak od začátku roku máme za sebou přes 330 dnů a deficit na těch 330 dnů byl asi 337 miliard, to znamená, že to je miliarda denně deficitu. Se zvyšuje náš dluh. Jo. To je strašný. Je to hrozný, protože za celou dobu transformace, změny celého jaksi ekonomického segmentu, celého hospodářství, tak celkový dluh za dobu, kdy to dělal Václav Klaus do toho roku 97 v podstatě, a když jsme započítali přebytky, tak byl 16 miliard. Teď těch 16 miliard uděláme od 1. do 16. ledna a už se to opakuje v podstatě třetí rok. A tento rok je to už úplně bezprecedentně zbytečné, jo, protože už teď neplatíme, tak jak jsme za předchozí rok 21 a 20 zaplatili třeba 54 miliard, to mnozí lidi neví, jenom za testy, za testování, jo, které se ukazuje, že v podstatě byl podvod. Já nevím, jestli vaši posluchači ví, že Kennedy vyhrál spor o to, že v podstatě to, co se nazývá vakcína, že je pouze běžná očkovací látka, v Americe u nejvyššího soudu vyhrál, že to nelze považovat za vakcínu, že to nesplňuje ty podmínky
které jsou dávány do souvislosti s termínem vakcína. A to u nás ty média jako neřeknou, ale... My jsme to tady říkali, paní Peklová. Říkali, jo, říkala vám to taky, jo. Takže jenom abyste věděli, jaké zbytečné výdaje byly za ty poslední roky udělány. Takže ano, dluh roste, je možné to sledovat tady z tohoto. Počty důchodců, ty najdete opět, jsou to tabulky, vydávají se nejméně jednou za čtvrtletí. Ten počet důchodců například v současné době je o něco nižší, než tomu bylo v roce 2020 a 2021. Je to způsobeno tím, že přichází slabší ročníky a že taky došlo k tomu, že rostl počet zemřelých v tom vyšším věku. Česká správa sociálního zabezpečení publikuje prakticky čtvrtletně průměrnou výši solo důchodů, počet těch důchodců a všechny další tyto ukazatele. Tak dá se to dohledat, chce to trochu práce. Bohužel to asi teď v současné době nikde není publikováno takhle koncentrovaně. Já vám řeknu, proč možná to zmizelo, jo? Protože ten web těžko mohl predikovat některé ty schodky, které vznikaly, a že možná vždycky ke konci měsíce se ukázalo, protože tam bylo nějaký algoritmus nastavený, takže se mohlo ukázat, že ten dluh roste daleko rychleji, než je tam naprogramováno. Ale dají se ty údaje dohledat. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Výborný pořad. Co říkáte na to, co prohlásil hejtman Kuba na CNN Prima News v duelu s panem Okamurou? Jak srovnával boje a výcviky našich vojáků v Anglii za druhé světové války a výcvik Ukrajinců teď na našem území? Děkuji za vyjádření. Mějte se hezky a hlavně oběma krásné svátky a hodně zdraví. Píše Pavel Samek z Čibuze. Děkujem za přání. Ano, děkujem. Já si myslím, že se srovnává nesrovnatelné. Pořád my ještě nejsme zaplať pánbu zatím vtažení do té války tak bezprecedentně, aby jsme mohli srovnávat výcvik ve Velké Británii. No a my právě si půjčujeme peníze na pomoc Ukrajině 10 miliard, půl miliardová roční úrok. A teďka nám budeme cvičit 4 000 Ukrajinců tady za miliardu korun, tak tady dokonce paní Černochová naškla někoho z PD, který tvrdil, proč si ty Ukrajinci to necvičí sami na Ukrajině, když tam jsou oblasti tisícikilometrové, kde vůbec nezuří žádná válka a nikdy nezuřila, tak paní Černochová, představte si, na to odvětila, představte si, no já jsem tomu nechtěl věřit. No kdyby tohle to udělali, takže by to bylo přímé zatažení státu NATO do té války. Když přitom nikdo nehovořil, že bychom to cvičili my, ale my tam máme od roku 14 své vojáky. A to se taky ví. Tak to je nekomentovatelná hloupost. To znamená, jasně, my samozřejmě pro ně je to jednodušší, protože to tady zaplatíme my. Samozřejmě to zaplatíme my. No a tady to srovnávání, to je opravdu nesrovnatelné. Nehledě na to, že o těch Angličanů to bylo sprosté. Co si budeme povídat, to, že oni bojovali za Anglii. No samozřejmě. Já jsem o tom mluvil, osobně jsem o tom mluvil s panem generálem Feitlem, protože jsem měl to štěstí, že jsem ho zastihl. On byl v tom speciálním domově důchodců pro ty válečné veterány. Aha. A já jsem tam často jezdil. A taky jsem se o tomhle tom bavil a on říkal, že všichni, kdo tehdy žili, ti váleční piloti, takže ten postup z Britů, o kterém ve válce nevěděli, odsuzovali. To je jenom pro zajímavost. Jdeme na další otázku. Tak, dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Ševčíku. Čím je podložené tvrzení, že naši přední politici jezdí za starostou Řepory?
Já jsem o tom někde četl. Děkuji za odpověď, zdraví Karel z Prahy. No, teď jste si odpověděl sám. No. Já jsem to četl taky. Já jsem u toho nesvítil. Ale psali to Seznam Zprávy, že jo? No ne, tak Fiala, ten samozřejmě tam byl, to byli snad i v televizi. No a že tam byl Pavel vlastně, Petr Pavel to přiznával taky. Jo, to, že, paní Nerudová taky. No, takže to je na základě jejich doznání. Je to celkem jasné, já nevím, proč se pan takhle ptal. Tak, jdeme dál. Dobrý večer. Jaký vývoj očekáváte u inflace v České republice? Může dosáhnout třeba, ale já vemu nezřív telefon a no. Pak vemu tu SMS-ku. Tak, jenom, jestli se mi to podaří. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Silvie Slustí. Já vás tak poslouchám a teď jsem se vzpomněla, že jsem poslouchala nedávno Svobodný vysílač na Slovensku. A tam volal taky takhle, to bylo taky takhle to bylo na zavolání. A tam volal voják vlastně z povolání, měl dotaz, když by byla válka, takže volal na ministerstvo, kde by bylo sehradiště. O tom vůbec nic nevíme, to musíte na svůj útvar. Na jaký útvar, když tady žádnej nemáme. Takže kde by bylo nějaké sehradiště, kde by měli fasování, kde by vlastně fasovali nějaké jídlo, kde by bylo ubytování. A to prostě, to bylo tak legrační, jak to tam vyprávěl, že Černochová vůbec neví, o čem mluví. Ta vůbec neví, o čem. Všecko jste to zlikvidovalo. Tak o čem ona mluví? To je daj na ministerstvo, nebo kam je se řaděj? Tak to asi tak děkuji, nastranou. Ne, myslíte, kolik jich chtěla povolat? 140 tisíc. Já jsem byl, když jsem byl na vysoké škole, tak my jsme museli absolvovat vojenskou katedru a my v součásti toho výcviku bylo asi 6-týdenní soustředění mezi, myslím, 3. a 4. ročníkem té vysoké školy. A my jsme byli v Janovicích nad Úhlavou. A říkalo se vždycky, nikdy více Janovice, radši kulku do palice. A teď si představte, že jsem nedávno byl na Šumavě, že jsem se tam stavil, ten obrovský buzerplac tam je, schází se tam motorkáři, je tam i, myslím, něco z nemocnice, je tam nějaký důchodák, ale ten buzerplac tam je, tak bychom jim mohli doporučit, že část by se jich takových 8 tisíc by se jich vlezlo do Janovic. Tak a teď jdu na tu SMS-ku. Dobrý večer. Jaký vývoj očekáváte u inflace v České republice? Může dosáhnout třeba 70%, jak psali nedávno v novinách? Jaký vývoj očekáváte, druhá otázka, v kurzu dolaru? Bude koruna dále posilovat? Děkuji, zdraví posluchač Ondra. Hledajte, to je jaksi věštění z křišťálové koule. Inflace samozřejmě, pokud bude pokračovat ta nezodpovědná politika fiskální, která bude prohlubovat dluh, tak samozřejmě to působí inflačně. Jo? Pokud zůstanou například centrální banka rozumná, nebude zvyšovat nějak velmi razantně úrokové sazby, tak aby se prodlažovaly například provozní výdaje, které jsou financovány mnohdy z úvěru u firem, no tak by nemuselo dojít k tomu, co vy naznačujete, že bychom tady měli inflaci podobnou inflaci v Turecku. Myslím si ale, že bohužel s tou relativně vysokou inflací, a já za vysokou inflaci už považuji 5-6% inflaci, budeme žít asi přece jenom delší dobu, než se očekávalo. A ta druhá otázka se týkala kurzu dolaru. Prosím, to je opět mnoho vnějších faktorů, které to budou ovlivňovat, včetně toho, jak se bude chovat americká ekonomika. Americká ekonomika se zadlužuje rekordně rychlým tempem a pokud bude docházet k dalšímu prohlubování v podstatě těch vojenských výdajů, tak to poroste ještě rychleji a nebude třeba schopná ten americký dolar posilovat tak, jak jsme byli svědky ve vztahu k euru, kdy vlastně se dostávali teď k paritě. Jo. Takže zase z krátkodobého hlediska není důvod nějakému výraznému oslabení koruny vůči
americkému dolaru. A bude posilovat? Poslední otázka. Koruna může posilovat. Může, ale spíš si myslím, že to bude takové lehce plovoucí mezi těmi 23,80 třeba příští rok až 24,80. No, takže to tam může takhle plout. Tak další telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer. Já vás zdravím, pánové. A pan Kapal už ví, ZBNN umeren, jo. A jinak vám chci říct asi zhruba, no prostě v hlavních zprávách na našich pravdomluvných sdělovacích prostředcích proběhla taková informace, že z EU vypadlo, že za každou krávu bude muset zemědělec platit emisní povolenky. Už to řeší dokonce zemědělský odbor na parlamentu našem, tak jsem zvědavý, kdo bude platit za ty naše nejvyšší krávy, které tam máme, ministryně války a podobně, emisní povolenky. Já vás zdravím, pánové. Jo, a jinak pan budoucí rádoby prezident Petr Pavel nebo Pavel Petr pohovořil i s maminkou toho prasete z Řepolí. Mějte se pěkně a dobrou noc. Dobrou noc. Naschledanou. No, tak. Ne, to jsou absurdity, jo? To je součást samozřejmě Green Dealu a je to prostě sebranka lobbysticky zájmových skupin, která to chystá tady těmto blbečkům v Evropské komise, jinak se to nedá říct, já se omlouvám, a kteří tady toto prosazují. To je totální nesmysl samozřejmě. Jenom pro vaši informaci, pane docente, včera jsme se tady bavili s Ivanem Davidem a soukromě potom jsme ještě seděli a on říkal, neumíš si představit, kolik blbců v tom parlamentu sedí. No já si to umím představit, já se občas vidím nějaké to video a vidím ty hlupáky od Timmermanse počínaje přes Lejnovou, to jsou posluhovači, to jsou vyloženě loutky různých zájmových skupin. Jak říká správně Radim Malenčík, jsou to slouhové slouhů. No. Ani ne těch pánů, ale no, slouhů. Tak, dobrý večer. Jsem rád, že nejsem sám se svými názory ohledně prezidentských uchazečů. Je nechutné, jak jsme se tak přeorientovali v adoraci jisté země východu směrem do zámoří. Nemusí to přece být tak poniženecké, nekriticky ubohé. Jsme pro občany Ruské federace přeci jenom mopslíci. Žirinovský říkal, že budeme západu pucovat holinky, píše Milan Prahy. Tak Žirinovský už je napravdě boží. No, ten si dal 7 nebo 8 takzvaných vakcín a tam. Ano, ano, ano. Ale v podstatě to, že děláme mopslíky, děláme. Bohužel. No a je to v rukou nás občanů, protože by si mohli zvolit politiky, kteří by ty mopslíky nedělali. Takže přenešeném slova smyslu, tím, jak volili ve posledních dvou volbách, tak si mopslíky udělali občani sami ze sebe. Protože no, volili, víte, já, ano, může se to takhle interpretovat, ale já prostě vím, že naprostá většina občanů nemá čas sledovat tyto informace, nedostane se tak do zákulisí a že je odkázána právě na ty média. Média se dávno přestali stávat tím ochráncem té demokracie, tím lídacím psem a paradox je to, co se tady jmenuje teď lídací pes, tak to jsou největší dezinformátoři. Jo? Takže a ten občan se musí živit nějak. Jo? A když se neživí politikou, tak musí mnohdy tvrdě pracovat. A mnohdy dvě zaměstnání. Ano, aby vlastně i tuto dobu zvládl. Takže prostě nemá čas to všechno vyhodnocovat a pak může vést to k chybám při volbách. Já jsem se setkal s tolika voliči, kteří už litují, koho volili. Já jsem až překvapen, jo, kolik lidí tohle říká. Jo. A se přizná, jsem dlouho volil taky jednu z těch stran, která teď je součástí vládní koalice. Ale už teď bych ji nevolil. Tak zajímavé. Poslední volbě jsem mu samozřejmě taky nevolil. Už. Ano. No. Zajímavá otázka, pane docente. Hezký večer, pánové. Jak je teda možné, že při velké inflaci vzrostla reálná mzda v Maďarsku o 12%? Se Jana z Pardubic. Při vysoké inflaci. Při velké inflaci. No tak vysoké.
Jestli tomu tak je, já bych vám pravdu řekl, tak tuhle informaci úplně nemám, ale je možné, že mohla vzrůst, protože ta nominální mzda rostla ještě rychleji než ta inflace. Jo, to znamená, jestliže nominální mzda poroste o 30% a inflace bude 20%, takže reálná mzda roste v průměrná, reálná mzda roste o 10%. Tak tady další poznámka. Dobrý večer, vážení pánové. K tomu výcviku našich vojáků v Anglii. Spousta lidí neví, že jsme museli zaplatit i za tkaničky do bot, píše Jirka z Jižních Čech. Pane Jirko, nejenom. Představte si, že tam jedna z těch položek byla i kartáčky a pasty na zuby. Jo, takže nejenom tkaničky do bot, ale i takovéhle věci. Jo. Ale navíc... Za to jak nám pomohli při Mnichovu. Při Mnichovu, přesně tak. Hele, to je zajímavý. Ten Západ se na nás skoro po každé vykašlal. Ať si to vezmeme Mnichov, pak když si vezmeme Jaltu, jak si to rozdělili, jak nás šoupl do područí tehdejšího Sovětského svazu, 68. Jo? A teď vidíme, že by si z nás některé západní země chtěli udělat předpolí vojenského konfliktu. No a navíc už z nás udělali kolonii, protože my nic jiné než kolonie nejsme. Tak jdeme na další dotaz. Tak to byl poslední dotaz, tak se zeptám já. Další dotaz tady nejsou, tak se tam, pane docente, na to, co už se tady zaznělo, ale nedořešilo se to v podstatě. A jedná se o to, že jestliže vláda dopustí inflaci, tak je odpovědná za snižující se úroveň, životní úroveň obyvatelstva. Má vůbec vláda páky na to, aby nějakým způsobem tu míru inflace a to zdražování i základních potravin, má vůbec nějaké legislativní páky na to, aby to zastavila nebo snížila, tak, kromě snížení teda DPH? Nutno podotknout, že stávající vysoká míra inflace je systémově zaviněna nesmyslným Green Dealem. Ano. Tady vláda má možnost říct Evropské unii sorry, přehodnotit Green Deal. Protože na základě Green Dealu vznikla energetická krize, která vyhnala ty ceny energie nahoru. Energie vstupují prakticky do všech výrobků. Od potravin počínaje přes stavební hmoty konče a do všech služeb. Jo, to znamená, že to je první systémové selhání. Druhé systémové selhání je v podstatě v oblasti měnové politiky, protože za stabilitu cenovou a za stabilitu měny zodpovídá především centrální banka. U nás, přestože nemáme euro, tak se projevuje to, co je selhání Evropské centrální banky v podobě fantastického tempa kvantitativního uvolňování peněz. Hmm. Když tisknete peníze, ano. Nemůže se to projevit jinak než inflací, pokud neroste stejným nebo vyšším tempem produktivita práce. Jo, a to neroste. Jo. Takže to je další systémová jaksi problém. A třetím systémovým problémem je nezodpovědná fiskální politika těch vlád, a to vidíme, že to je téměř u všech vlád zemí Evropské unie, včetně té naší. No a vnějším faktorem, který v tom hraje bez pochyby taky teď roli v oblasti především té prohlubování energetické krize, je válka na Ukrajině. Jo, takže to je samozřejmě ještě potažmo by se dalo říct, a to jsou další vnější faktory, které spočívají ve snaze oslabit konkurenceschopnost zemí Evropské unie ze strany Spojených států. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele, dobrý večer, pane Ševčíku. Tady Magda z Prahy, volám z jiného telefonu. A jenom na takový odlehčení. Chci se zeptat pana Ševčíka, co by asi dneska říkal pan docent Kizling na státní rozpočet. Pan Ševčík asi zná určitě, že jo? Ještě učil na naší škole. Ano, já jsem u něj... Dokonce si myslím, že jsem ho taky měl.
No, já jsem ho měla na státní rozpočet. No, na státní rozpočet. A on ano, pak dělal ano. I chvíli na ministerstvu financí, mám takový dojem. Opravdu, jo. No, na přelomu 80. a 90. let. A to je zajímavé, jo, co, na co se ptáte. No. Protože Kiesling samozřejmě byl zastáncem bilančně vyrovnaného rozpočtu. Ano, takže ano, přesně. Kiesling, se chudák, umřel dávno už, tak se musí obracet v hrobě. No, ano, přesně. No. Ano. A vy jste studoval kdy, pane Ševčíku? Já jsem dělal národohospodářskou fakultu. A taky? Končil jsem 83. No, vidíte to. Já teda 86, ale tak, a jakou ještě obor? Já jsem dělal politickou ekonomii. Aha, tak já finance a úvěr. No, Takže jsme se tam určitě někdy scházeli v baru. Jo, dole, ano. Jo? Tehdy se tomu říkalo pátá fakulta. Ano, na pátý fakultě, no, ano, přesně. Dneska je to umbrella bar, respektive deštník, my tomu říkáme. Taky se tam scházíme. Jo, taky se tam scházíte. No jasně. No tak já už tam nezapluju. No. Občas jenom na audit, na VŠE. No vidíte to, děláme. Chodíte na setkání s panem Mejzlíkem nebo s někým, Králíček, Mejzlík, Zelenka, ne? A víte, to neznám, ale víte, že s náma studoval i pan Kellner? Vím, to byl můj student dokonce. No vidíte to. On studoval později. Jo, ten studoval jako můj ročník a Roman Vik, jestli znáte, Romana Vika. Znám, to je jasně. Ten byl na pátý fakultě pořád. No, myslím, že Vikovu dceru jsem dokonce měl diplomku nebo něco, ale už taky za 10 roku nebo kolik. Jo, myslíte toho Vika, co byl politikem? Ano, my myslíme toho majitele Travel Service. No, ten vždycky byl takovej akční. No. Hodně na pátý fakultě byl, moc na přednášky nechodil a pořád s něčím vexloval. No, tak vidíte, jaký jsme měli spolužáky. Ale to mi taky, taky s těmi občas setkali, tak to je ani neuvěřitelný, že jo? Že jo, kam nás to zaplulo. Tam jsme všichni zapluli. Tak jo, tak já vás už nebudu zdržovat. Přeji vám krásné svátky. Hlavně hodně zdravíčka a pane Ševčíku pevné nervy. A vám, pane Krapale, taky. Tak, děkujeme vám. A tak, mějte se. Taky, si užijte adventniny. A krásný svátky i vám. Ano, děkuju moc. Mějte se krásně. Naschledanou. Tak to bylo příjemné zpestření na závěr. Je to vždycky milé, co si bude povídat. No, samozřejmě. Já jenom se ještě řeknu, my když jsme se tady bavili s panem Zdeňkem Zbořilem, tak on už na to dávno zapomněl, protože on byl v těch o tom 68. 70. tak on byl v čele těch studentů. No a já jsem tam seděl v tom auditoriu a já jsem mu říkal, pane Zbořile, vy jste tam vždycky chodil v modrém svetru. No máte pravdu, vidíte. Takže to jsou takové věci, které vyplnou na povrch. Takže vážení přátelé, my se s vámi loučíme. Pane Ševčíku, děkujeme, že jste si udělal čas a přišel k nám do studia. Je to vždycky milé. Děkuju za pozvání. A přejeme vám krásné prožití svátku vánoční, hodně zdraví, silné nervy, jak to říkala paní Magda. No a já se zase někdy po novém roce ozvu na další takový popovídání. Dobře. Takže všem vašim posluchačům především krásné adventní dny, užijte si trochu klidu, i když před těmi Vánoci o moc nebývá, a prožijte pohodový štědrý večer, následující svátky a taky veselého Silvestra. Nejdůležitější v tom příštím roce je mít pevné zdraví, duševní zdraví a víru v to, že snad se ta situace obrátí a bude to trošku k lepšímu. A já vždycky ještě dodávám, a nedožiju se na starý kolena války. To je teď primární věc, asi ano. Protože já jsem za svůj dlouhý život válku nezažil, já jsem narodil po válce a nechtěl bych to zažít. Takže ještě jednou díky moc a hodně úspěchů a silné nervy. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem docentem, děkanem ekonomické fakulty, správní národohospodářské fakulty.
Miroslavem Ševčíkem. Já se s vámi loučím a zítra ve 20 hodin tady bude Tomio Okamura, se kterým se budeme bavit především o tom, co se děje ve sněmovně. Takže tam se toho děje hodně. Takže to je jenom avízo na zítřek. Ode mě je to všechno a přeji vám dobrou noc.